Alors, somme là-haut. Houti, le Houti. Ano, máme tady dvě čáry, jo, tak už se hádám. Jo, by neboj. Vidíš, hej tam. Já už jdu pro sutka. To už jo. Stejná noha, chytni pod kolenem a přitáhni špičku vědomě tělu dolů. Tahej nohu směrem k hlavě. Prodýchej si, podrž to. Čelní rozsah, co tam máme. Skočí ruce, nohy jedou v jednom rytmu.
ta šušenka, co si dal, jak zajedná.